La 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 la. Možná si někteří z vás myslí, že Novodvorský minifest bude jen taková malá akce. Ne, ne, ne. I s malým kašpárkem se dá dělat velký divadlo. Rozhodně přijďte včas. Začínáme už v 18 hodin. Zde je pořadí vystupujících umělců. Novodvorský minifest v sobotu 24. srpna od 18 hodin. Letní parket zámecké restaurace v Nových Dvorech u Kutné Hory. Vstupenky na ticketstream.cz nebo na adrese vrestal@atlas.cz. Těšíme se na vás. Připíme na lásky praví, na svoje vrahy, zdali je znát.